Ahoj, ahoj, tady Ogar a dneska vám ukážem, budeme stavět dům pro vesničany. Tak, jdeme. Co třeba tady? Mám na to věci. Jo, mám, dobrý. Tak, dá. 1, 2, 4, 5 kostek. A jak vidíte, tak budeme pokračovat v dalších dílech. Teda já budu. A možná si v příštím dílu přizvu kámoše. Tak uděláme podlahu. No a vrhneme se na stěnu. Tak druhá stěna. Tak. Ještě sem. No. Tak. Tady dřevo. Dáme si 1, 2, 3 dřeva. 1, 2, 3 dřeva. 1, 2, 3 dřeva. A sem si dám takhle cobblestone. Tak. 1, 2, 3. A teď si dojdu asi pro cobblestone, no. Tak. Lezu. Tak. Cobblestone. Máme ještě dost, jak vidíte. Ach jo, to je zase málo toho hodně, jo. Mám v tom bordel, musím si to upravit. Ale to mimo kameru. Tak a jdeme stavit zase. No tak. Hlínu. Ne. Dřeva. Tak. Druhou stěnu. Tady jsem chtěl udělat okno. Nebo ne, radši ne. Tak, další oblouk. Tady bude okno. Musím to trošku zvětšit. Asi vydáme se možná do dolů. Asi příští díl, ale nevím. Možná, že jo. No. Tak. Ještě pár dřev. Tam ještě budu potřebovat 2 dře, ne? Jo, asi jo. No, střechu. Tak, kostku. No, to nechám radši. Mám si ještě plot a jdu si ještě pro nějaký věci. Tak tady budou 2 dře. No, tady takhle 2 dře a nahoře budou okýnka. Takže sklo. A nahoru dáme 1, 2 a ještě na ten třetí, by to trošku vypadalo.
hezky, aby to nebylo takový odtrhlý. Tak, ještě sem. No, tak. A že by tady. Bude takový jako propojený, ale ničemu nevadí. Ničemu nevadí. Vesničanům se tam stejně bude líbit, tak co? Teda snad se jim tam bude líbit. Tak a baráček je skoro hotový. Ještě pár úprav. Tak. Jsem chtěl... žebřík. Ještě ty... no, chtěl jsem plůtky. Aby to bylo jako tam ten hrádeček, to jsem vám ukazoval už. Tak udělám si styky. Styky a dělám si ploty. No, tak to máme ploty, pardon. Vezmu si ploty a půjdeme na to. Ještě si udělám trošku víc plotů, abych to aby mě to stačilo na můj malinký hrádeček pro vesničány. Což takový baráček, no. A tak to máte jedno. Ještě bych si udělal dveře, abych na ně nezapomněl. Tak a jdeme na to. No, tak to nám nevydá, to budu muset zničit. Nejde to, tak to zkusím to hlínu. Ne, to nejde. Musím to zničit. Tak, 2, 3, 4. Tak. Babi, já natáčím. Tak. Dám prkínka. Ještě sem, ať to taky vypadá hezky. Škoda, že tady nemůžu dát ty žebříky. Seberu to a bude. Bude bez žebříku, to nevadí ničemu. Čekat. No vidíte, už první vesničan se sem nastěhoval. A jak rychle. Ještě tady dám louče hochu. No, tak, máš tady osvětlený. To je tvůj domeček. No, tak domeček je hotov. A zase pryč vesničan, to nevadí. Hlavně, že se zabydlel. Ale, co tam na ty střeše děláš? Dolů. Honem dolů. Dolů. No, nic nechám obejít, on za chvíli sleze. No, tak tady udělám taky domeček, co je na to? No jo, tak. Trošku to tady rozšíříme. Ať mají víc domečků.